Přeji vám krásný den s regionální televizí TVS. Začínají zprávy z Uherského Brodu. V pátek 12. června odstartovaly bílokarpatské slavnosti. Masarykovo náměstí v Uherském Brodě hostilo Noc patriotů, která rockovou muzikou každoročně zahajuje třídenní slavnosti. V pátek v podvečer o sobě dali hlasitě vědět uherskobrodské bílokarpatské slavnosti. Zahájila je rocková Noc patriotů v samém srdci města. Série koncertů byla přitom ještě před pár lety spojená se slavnostmi uherskobrodského pivovaru. Vzhledem k tomu, že potom se to jaksi přesunulo ta akce sem na náměstí, tak byla vhodným doplňkem bílokarpatských slavností, poněvadž už byla mezi veřejností známa jako takový rockový minifestival. Na Masarykově náměstí letos buráceli kapely Forest Jump z Bučovic, Free Fall z Uherského Hradiště, Dark Gambale z Vyškova nebo domácí Chaos in Head. A na scéně nikdy nechybí přespolní muzikanti. Slovenským zástupcem byla letos Bank of Joe z Trenčína. Noc patriotů už je dneska v takovém duchu, že je to otázka patriotů bílokarpatského regionu. To znamená regionu zase z české a slovenské strany. A proto i ta dramaturgie je koncipovaná v tom směru, že tady musí být bezpomínečně vždycky slovenská kapela. A podtrhuje ten hlavní záměr bílokarpatských slavností spojení Čechů, Slováků a těch našich kultur, tradic a tady tohoto všeho. Užijte si parádní slavnosti! Bílokarpatské slavnosti pokračovaly i o víkendu. Město bylo plné koncertů, adrenalinových akcí, přehlídek a vystoupení i prodejních stánků. Folklorní přehlídkou mnoha souborů Uherskobrodska i vzdálenějších oblastí vyvrcholily v neděli bílokarpatské slavnosti. Ty se ve městě Komenského uskutečnily po třetí. Spojují v sobě tradiční brodský jarmark, dny Nardenu i páteční hudební festival Noc patriotů. Ty bílokarpatské slavnosti není náhodný název. Pořadatelé, organizátoři té akce spoléhají na to, že budou zvát právě z okruhu Bílých Karpat vystupující. To znamená, že když to mám vzít dneska, tak vystupuje tady teď na pódium Čečera ze Starého Hrozenkova, po ní bude následovat trenčínský Aurelius Kvé. Po páteční Noci patriotů odstartoval sobotní brodský jarmark s řemeslnými výrobky doplněný o folklorní vystoupení, koncert Nadi Urbánkové, Čechomoru, Družiny nebo Huménečka. Nedělní program s názvem U nás doma měl hned několik míst konání. Od rána na stadionu Lapač zápolili mladí fotbalisté, odehrával se tady turnaj v kopané přípravek. A živo bylo rovněž nad muzeem, kde soutěžili děti a kde kinologický klub představoval dovednosti čtyřnohých miláčků. A skvělý zážitek přinesla už tradiční dřevorubecká show na Sokolském stadionu, která každoročně ukazuje úmtěh největších borců na světě. Odpoledne jakoby se Uherský Brod vrátil v čase o mnoho desítek let zpět. Centrum města se hemžilo lidmi v historických hrobách a objevil se tam dokonce hrabě Kounic. V zahradě panského domu se mezitím prezentovaly mladé folklorní soubory z širokého regionu. Na Masarykově náměstí pro změnu vystupovaly dospělé soubory, včetně hostů z Portorika. Ještě tady taková akce setkávání regionu, to znamená dneska tady můžete ve stánku za námi vidět region Východní Slovácko, které nabízí své propagační materiály, krajové speciality. A já si myslím, že to je velmi, velmi dobré a že vždycky příští rok tady bude třeba zase jiný ten region. Slavnosti pořádalo město Uherský Brod ve spolupráci s Domem kultury, uherskobrodskými patrioty a Sdružením Karpatsko. Organizátoři by si přáli, aby si lidé zvykli na novou tradici, která má svou tvář. Zásadní úpravy slavností proto zatím nechystají. Své životní jubileum oslavil jak jinak než koncertem v Uherskobrodském domě kultury dlouholetý primáš Olšavy Lubomír Málek. Neúnavný autor mnoha úprav lidových písní má letos 70 let. 21. června uplyne 70 let od chvíle, kdy se narodil Lubomír Málek. A protože to není ledajaké jubileum, oslavil ho autor mnoha úprav lidových písní a dlouholetý primáš Olšavy koncertem v domě kultury. U
Uherskobrodská folklorní legenda pochází z Korytné. Právě tady Luboš Málek přičichl k hudbě. Talentovaného muzikanta pak objevil učitel Nivnické základní školy. Tam učil pan učitel Procházka, který ve mně viděl nějakého muzikanta, a když jsem nastoupil na průmyslovku, tak hned jsem nastoupil 1. září do Olšavy jako kontráž muziky. Od roku 1958 vystřídal člen Olšavy Lubomír Málek spoustu nástrojů. Kromě violy hrál i na klarinet, basu nebo cymbál. Primášem se stal v roce 1971. Za jeho čistou lásku k muzice a spoustu dobře odvedené práce mu na uherskobrodský koncert přišla poděkovat řada kamarádů a vzácných hostů. Mezi nimi Miroslav Dudík, Martin Hrbáč, Hinek Sušil, Magdalena Můčková, Vlasta Gricová, Pavel Skyba, Borek Pap, mužský sbor z Kyjova s Jurou Petrů a mnoho dalších. Tatínkovi zaspívali i neméně talentované dcery Táňa Roskovcová-Málková a Jitka Novotná-Málková. Největším překvapením ale bylo pro Lubomíra Málka vystoupení jeho vnoučat. Oni zpívali unizóna první, hrajte mě husličky, z javora z jedličky, a potom dvojhlasně a trojhlasně. A já jsem o ní tak čistě zpíval. Nejenom dcery, ale i manželka a spousta dalších lidí z řad muzikologů a etnologů pomáhali Lubomíru Málkovi vydat zpěvník Primášovy písničky, který na koncertě mimo jiné pokřtila Zuzana Malcová z Ministerstva kultury a radní Zlínského kraje Ladislav Krištof. Kniha vznikala od roku 2012, kdy čerstvý jubilant předal primášování Tomáši Zubrovi. V publikaci je téměř 230 písniček. Mám svůj archiv, jich tam 1000. I víc. A netýká se to jenom písniček Olšavy, Brodu, Uherskobrodska, ale týká se to písniček, které jsme rádi hrávali s Olšavou. A nejenom s Olšavou, ale i s Brolnem, Olunem, Jánošíkem nebo Korytňanem. Mnoho skladeb vybral také Slávek Jakubíček. V knize jsou i poutavé texty, profily souborů Olšava, Olšava a Olšavěnka, fotografie nebo CDčko a DVDčko. Děkuji vám za pozornost při sledování našeho magazínu. Těším se na viděnou u našich dalších pořadů.